Dobrý den, vážení diváci. Pokud vás zajímá, co se děje v Libereckém kraji, tak jste si nás správně naladili. Začínají totiž zprávy televize RTM. Centrum zdravotní a sociální péče v Liberci rozšířilo své služby o domov pro seniory. Nové zařízení nese název Kopretina a my se tam nyní společně vypravíme na malý průzkum. Když se řekne domov pro seniory, člověku se může vybavit velký objekt plný nemohoucích stařečků, kteří smutně hledí z oken či odevzdaně leží v posteli. Stáří umí být kruté, nicméně jej lze prožít i v přívětivém prostředí, jako například v nově otevřeném domově pro seniory Kopretina, který za velké pomoci statutárního města Liberce uvedlo do provozu Centrum zdravotní a sociální péče, které tak zcela přirozeně navázalo na stávající odlehčovací pobytové služby. Otevřením domova Kopretina reagujeme na zvýšenou poptávku ze strany klientů a jejich rodinných příslušníků. Nám se v minulém období díky paní ředitelce podařilo velmi významně navýšit kapacity respitní, tedy odlehčovací péče. A jak jsem říkala, bylo jenom otázkou času, kdy vlastně vyvstane otázka potřeby zajistit tuto další službu následné a dlouhodobé péče. Fungujeme vlastně nepřetržitým provozem, máme zdravotní péči domácí, takže vlastně pro ty klienty to bude naprosto stejné jako na odlehčovací pobytové službě, akorát, že nemusí mít strach, co po roce, protože odlehčovací pobytové služby jsou vlastně na maximálně 12 měsíců a tady vlastně můžou opravdu v klidu dožít. Pouze s tím, že teda budeme dál o ně pečovat, co se týče aktivizačních programů, terapeutických činností, na které se velmi těšíme. Nyní tedy stojíme a můžeme se podívat na krásné dvoulůžkové apartmány, které jsou opravdu moderně a nastandardně vybaveny. A o klienty, kteří budou mít to štěstí, že tady budou trávit svůj čas a bude starat opravdu odborný tým. A já jim přeju, aby se jim tady u nás líbilo. Paní ředitelce potom děkuji za odvedenou práci, protože to je člověk na svém místě. Ty lůžka se budou zaplňovat v průběhu tohoto měsíce a vlastně od 1. května klienti budou oficiálně v domově pro seniory Kopretina. Pokoje domova pro seniory jsou vybaveny polohovatelnými lůžky, nočními stolky s výsuvnou deskou. V koupelnách jsou sprchové kouty se speciálními křesly a madly. Přístupy jsou bezbariérové a to i na prostornou terasu, kterou mohou klienti za příznivého počasí rovněž využívat. Součástí vybavení je i televize a kuchyňský kout se spotřebiči. Útulné prostředí dotváří příjemná růžová malba a dekorace na stěnách. Jana Poustevníková, televize RTM. Jablonecké kulturní a informační centrum spravuje také městský kostel svaté Anny. Aktuálně si v jeho prostorách můžete prohlédnout zničené židovské památky severních Čech z let 1938 až 1989. Od ledna do března byl vzhledem k zimnímu období uzavřen Jablonecký kostel svaté Anny. S nástupem letošního dubna poté oficiálně zahájil svou novou kulturní sezónu. Letos začínáme 1. dubna na apríla a je to z více důvodů. Hlavně proto, že je to takové datum, řekněme, veselé, i když to téma se na první pohled nezdá veselé. Téma je zničené židovské památky severních Čech 1938 až 1989. Je to podobné téma jako loni, kdy jsme začínali sezónu zničenými kostely. Letos je to téma rozšířené o jablonecké zajímavosti, jabloneckou synagogu a jablonecký židovský hřbitov. Ta výstava se týká židovských památek v severních Čechách. Je to rozhraní let 1938 až 1989. A jak už jste dneska slyšeli, tak je výjimečná tím, že se tam publikují nově nalezené fotografie, které dosud nespatřily světlo světa. My vlastně máme už druhou podobnou výstavu. V loni jsme měli také zničené památky severních Čech. Tentokrát to jsou židovské památky. Je to výstava, která není moc veselá, nicméně je velmi důležité, že se dneska představují nejenom židovské památky severních Čech, ale je tady konkrétní vzpomínka na zničený hřbitov ve Vysoké ulici, což je pro nás, co jsme se narodili v Jablonci, jakési oživení těch vzpomínek, protože ročník, který já jsem, tak si i pamatuji ty pozůstatky toho hřbitova. Ale dneska, tak jak jsme se o tom i bavili na zahájení té výstavy, tak to není jenom o těch zničených památkách, působivých zničených památkách, o
těch kamenech, ale je to i o těch lidech, kteří vlastně vytvářeli, stavěli ty památky. Je to o tom, co za těmi památkami stálo, a je to i o osudech lidí, kteří vlastně jsou spojení s tou dobou, ať to je nacismus nebo komunismus. Já bych chtěl poděkovat těm, kteří se podíleli na této výstavě, protože to bylo ve velmi krátkém čase. Ta výstava byla připravená a není to výstava jenom o tom, že se převezla od autorů, kteří připravili zničené židovské památky severních Čech, ale vlastně se představují i zničené památky Jablonecká, a myslím si, že to stojí za zhlédnutí, a obzvlášť bych to doporučoval, aby rodiče sem přišli s dětmi a vlastně tu historii, která tady je cítit z té dokumentace, dětem ukázali. Výstava v Jabloneckém kostele svaté Anny potrvá do 10. května a navštívit ji lze po dohodě v naproti sídlícím informačním centru v rámci jeho pracovních dnů. Jan Štol, televize RTM. Vojáci navštívili žáky základní školy Švermova, aby jim přiblížili jejich práci a vysvětlili jim, jak přispívají k obraně státu. Děti se mohly těšit i na praktické ukázky. Žáci se mohli těšit především na praktické ukázky z chemické a zdravotní přípravy. Děti si vyzkoušeli také vojenskou výstroj a vojáci se s nimi pak podělili o své zážitky ze zahraničí. Dneska tady probíhá projekt Příprava občanů k obraně vlasti. Program dá dohromady Ministerstvo obrany společně s posádkou chemickou tady v Liberci. My jsme si pro tuto školu, základní školu Švermu, připravili program, který se týká přípravy občanů k obraně státu, a během celého dopoledne si děti mohou vyzkoušet první pomoc, vyzkouší si chemické ochranné prostředky, dozví se vůbec, co je armáda, proč armáda funguje a například proč jezdíme do zahraničních misí. Tak my jsme přijeli na základní školu Švermova, abychom vlastně seznámili žáky s projektem POKOS, a byli jsme požádáni Ministerstvem obrany, abychom jako vojáci přesně žákům vysvětlili, jaké jsou úkoly armády, proč Česká republika vstoupila do NATO, jaké jsou prostě výhody. Můj kolega připravil prezentaci o misi v Afghánistánu, o tom, jaké úkoly tam plní chemici, o svých zkušenostech, které tam má, jak se tam prostě lidé žije. Pro žáky je dále připravena prezentace týkající se první pomoci nebo povídání o práci chemiku. Seznámíme je také s tím, jaké máme ochranné masky a protichemické obleky. My jsme měli v rámci školního vzdělávacího plánu, tak jsou v nově zařazeny do výuky vlastně obory, které se týkají armády oblasti, a vzhledem k tomu, že ve školách tyhle ty možnosti nejsou, tak jsme prostě hledali. Díky podnikavé učitelce Haně Gdulové měly děti netradiční páteční výuku plnou zajímavých věcí a informací. Tereza Valchová, televize RTM. Ke sportovní činnosti neodmyslitelně patří též potřebná rehabilitace. Letošní rok slibuje učinění rázného kroku v tomto směru v areálu Jablonecké atletické haly. V průběhu letošního roku se jablonecký sport chystá vrátit bývalou slávu i rehabilitaci v atletické aréně na Střelnici. Aktuálně se snaží uvést do původního stavu s vylepšeními odpovídajícími moderní době prostor bývalé sauny. Doufáme, že se nám toto do konce roku podaří, že na podzim, do podzimní sezóny, zahájíme s novou saunou na Střelnici. Samozřejmě vše je s podporou města, takže za to musím samozřejmě i jak za sebe, za sportovce, i za uživatele této haly poděkovat, a doufám, že se nám to podaří a že občané budou spokojeni tak, jako jsou spokojeni s rekonstruovanou saunou u Jablonecké přehrady. Nejenom lehkoatletická hala, ale pevně věřím i všechna městská sportovní zařízení, i bazén. Letos budeme investovat hodně i v přírodním areále Strnčí důl, a jsem velmi rád, že speciálně tady u haly se nám daří za velmi slušné peníze dělat velké pokroky, a když dnes někdo do haly přijde, tak přichází do úplně jiného světa. Ještě před 2 lety tady skutečně byly ta 70. léta, v kterých byla hala postavena, ale dnes už je i vstupní hala, recepce, sociální zázemí, nakonec i ten venkovní pláž budovy zmodernizovaný tak, aby odpovídal požadavkům 21. století. No a kdo by nevěřil, tak nakonec se může podívat tady vedle na starou budovu bývalé rehabilitace, která vlastně je v tom stavu, v kterém byl tenhle objekt původně, ale
Samozřejmě ji tady nenecháváme jako ten příklad, ale pevně věříme, se nám v budoucnu podaří sehnat prostředky i pro rekonstrukci tohoto dalšího objektu a k celému tomuto sportovnímu areálu, jednomu nejvýznamnější ve městě, doplnit i odpovídající rehabilitační zázemí. V rámci sauny budou tam takové ty základní věci v sauně, to znamená šlapací chodníčky, sprchy, venkovní prostory pro zimní sněhové procházky. No, samozřejmě budeme vše bezbariérově, takže chceme se zaměřit trošku i na skupinu našich tělesně postižených občanů, aby mohli tento areál využívat. Jsme v kontaktu i s jejich zástupci, aby jsme mohli v průběhu nějaké doby uspořádat i sportovní utkání v atletice pro tuto skupinu obyvatel. Věřím, že se nám to povede a z toho bych měl, musím říct, upřímnou radost, protože pro atletiku v Jablonci, pro tuto skupinu zatím chybí prostory, kde by mohli své sportovní jaksi využití realizovat. Na rekonstrukci sauny získá Jablonecký sport dotaci od města a výnosy z jejího následného provozu poté půjdou podle sdělení Milana Matury zpět do údržby a modernizace městských sportovišť. Jan Štol, televize RTM. V ekocentru v Oldřichově v Hájích si budou moci lidé o víkendu vyzkoušet roli farmáře a upustit tak od stresu a spěchu, který přináší dnešní doba. Jaro už je v plném proudu, a to i tady v ekocentrum v Oldřichově. Rodiny s dětmi si tak budou moct o víkendu vyzkoušet, jak se žilo v tomto ročním období na statku. Akce pro rodiče s dětmi, pro rodiny s dětmi, s tím, že vlastně to bude jaro na statku, takže děti si užijou zvířat, jarního tvoření, bude výšťka na koni, bude se vyrábět sýr. Děcka budou si vyrábět vlastně ve skupinkách, každá skupinka bude mít takový ten svůj sýr, takže vlastně mléko se nejdřív musí zahřát, pasterovat, potom se tam přidá zpátky nějaká smetana, to mléko se musí chladit, pak se znova ohřívá, už jenom na teplotu 33 stupňů, přidává se syřidlo, nechává se vlastně to mléko vysrážet, kde se vlastně vystráží ta syřenina a zvlášť ta syrovátka, a pak se to musí nechat celé odkapat. Lidé si budou moci na vlastní kůži vyzkoušet roli farmáře. Čeká je tvoření z vleny nebo večery nabité hrami našich předků. Budeme tady i děti vozit na koních, budou si moc taky ty koníky vyčistit, seznámíme tady celou vůbec tou farmou se zvířaty a pak myslím, že to je zítra dopoledne, že když nám bude trošku přát počasí, tak se vypravíme tak na dvouhodinovou výšku, kde se dětičky budou moc vystřídat. Akce Jaro na statku ale není jen o zábavě, má také edukativní charakter. No tak samozřejmě troška výuky jako proběhne, protože budeme čerpat zejména z našich výukových programů, které právě tady děláme i pro dětičky, běžně, když sem jezdí ze škol, ale samozřejmě budeme se snažit, aby to ty děti bavilo, aby to nebylo hlavně nějaké povídání, ale právě to zaměření na praxi, aby si to vyzkoušeli vlastníma rukama, jak se upeče houska, nebo jak se udělá ten sýr, jak to vlastně vzniká, takže určitě vždycky tam nějaké povídání o tom, kde se to bere, jak se to bere, co pro to všechno musíme udělat bude. Ekocentrum pořádá mnoho akcí pro veřejnost, mimo jiné několikadenní exkurze pro školy. Tereza Valchová, televize RTM. Dětské oddělení Jablonecké nemocnice hodlá mimo jiné též obnovit zastaralé digitální kojenecké váhy. Naplnit tento cíl pomohou částečně také charitativní peníze. Zástupci dětského oddělení Jablonecké nemocnice převzali šek na částku 10 050 korun od organizátorů ve městě již tradičních charitativních akcí. Poděkování za finanční podporu od Jablonecké pediatrie patří jak samotnému dárci, tak též občanům, kteří v rámci zmíněných akcí finančně přispěli. Podpora nemocnice tímto způsobem funguje již od roku 2010. Když čtvrtým rokem se nám podařilo vlastně získat byť malou částku, tak vlastně ale pravidelně podporujeme dětské oddělení. Letos za tyto peníze koupíme digitální kojeneckou váhu, což je vlastně speciální váha, na který jsme schopni zvážit i miminko, když se pohybuje. Zvážíme přesně množství nakojeného mlíka a umí vlastně zprůměrovat tu váhu, takže i když miminko se pohybuje, směje se, pláče a ta váha, ta hodnota váhy se pohybuje na stupnici, tak tato váha umí tu váhu zprůměrovat a zjistíme vlastně přesnou váhu miminka. Je to důležitý, protože u miminek každé deko, byť nám dospělákům se to zdá divný, tak každé deko u miminka je znát a je pro nás to velmi důležitá informace. To nejsou žádné přístroje pro výzkum, ale jsou to pro denodenní potřebu, který ulehčí tu práci jednak sestrám, zkvalitní tu činnost, i když je to, bych řekl, obecně váha, ale ta váha pro nás je strašně důležitá věc, zvlášť pro ty malé
věkové kategorie, aby ta váha byla přesná. Jestli vážíte 70-kilového člověka nebo kilový dítě, tak každý pak 10 deka je tam znáči, proto ty váhy musí být přesný a dobře obslužitelný, splňovat všechny podmínky, co se týče hygieny a podobně. Proto jsou ty váhy relativně drahé, ale jsou to věci pro tu dennodenní potřebu. Je to sice drobná částka, ale podnikatelů tady je okolo nás kvanta. A já doufám, že vy pomůžete jako média a že třeba někdo si řekne sakra, teď to není špatný nápad. Dneska to zdravotnictví je problematický ufinancovat, není to tajemství, že těch peněz tam je málo anebo nejsou dobře využíváni. A tato drobná částka samozřejmě, kdyby se znásobila, tak už nám to významně pomůže, protože to nejsou jenom digitální váhy za 10 tisíc, jsou to i jiné přístroje, které dětské oddělení využívá a musí využívat. A tam se pohybujeme samozřejmě v daleko vyšších finančních relacích a každý sponzorský dar by nám hodně pomohl. Já jsem jenom rád, že tato tradice tady pokračuje. A pokud to půjde, tak samozřejmě budu se snažit ještě i sehnat nějaké jiné firmy a je to jako dobrá věc. No. Na nákup digitální novorozenecké váhy poputuje také výtěžek z tradiční městské aukce výtvarných prací, která se koná letos 22. května. Téma letošní výstavy je My jsme muzikanti a bude se konat od 16. do 22. května 2014. Jan Štol, televize RTM. Tak to byly regionální zprávy televize RTM. Události z Libereckého kraje jsou nyní u konce. Přeji vám příjemný den a brzy na viděnou.